Těch třech posledních, co mu vyhlašovat. Teď jsem si to, pánové, teda uvědomil. Až teď? Právě to chci říct. Já jsem o to nepřemýšlel, ale teďka, když to tohle říká. Ale zase na druhou stranu to kompenzuje to, že mezi těmito děvčaty stojí autor této krásné akce. Takže to snad trochu i kompenzujeme. Má dobrá šata kolem sebe aspoň. Začneme, právě to bude to krása. Takže i já smekám, jak říkám, já smekám před všemi, co jsou nade mnou, i pode mnou, protože duet na Ploužnici, to je úžasný, že jo. Zvlášť pondělí. Tam se to pak hemží zelenou barvou. Takže, jo, přišlo, čtvrtý, děkuju. Ty jo. To krát mě ani napadí. Tak. Když to víš, vyúčtování od 1 do 10. Za chvilku mám koupíš nespočtovaných pivu. Takže, zlatý řep večera, kdy budou předávány pohárky a jeden pohár. Osledňuje pořád něco, a tak já jsem se oslednil na výsluní. Takže začneme tím třetím místem, nebudeme to dále zdržovat. Třetí místo obsadilo nové děvče, nová dívka, která se zúčastnila Ploužnice v letošním roce. To jsou oni. Prostě Marcela Davidová a zase krásné číslo. Ještě jste neslyšeli to číslo. 3333 Jak jsem říkal, autor této... To fotka. Tak chlapůci se tulil. Jo, přesně to jsem říkal. Já to nechci kazit. Se stydíš, Karla, Tak pojď. Ne, pojďte se. Pojď se se. Před Ploužnici. Ne, ten diaprot.